Ahoj, já jsem Filip Procházka a dneska bych vám chtěl představit Be Translation. Tak jdem na to. Co si povíme? Povíme si v rychlosti, co to je, ukážeme si, jak se překládá, jak se řeší typické úlohy s překlady v nete a ukážeme vám nějaký nápady, tak aby se si mohli správně rozhodnout. Co je Be Translation? V nete je interface i translátor, který se používá napříč celým frameworkem, jenže nemá výchozí implementaci. Proto vznikl Be Translation, který využívá Symfony translátor, který má v sobě spoustu skvělých věcí a integruje to do nete. Samozřejmě instalace je velice jednoduchá, Composer install, jako vždycky, a přidáte extension do konfigu. Základní nastavení jediný v podstatě, jediné, co musíte nastavit, tak je default výchozí jazyk nějaký a ideálně ještě fallback. Ten fallback dělá to, že když nějaký překlad nenajde v tom slovníku vašem, tak zkusí jinačí jazyk. Třeba máte nějaký překlad v angličtině a v češtině, tak třeba když něco nenajde v češtině, tak si tam dáte fallback anglicky a když něco zapomenete přeložit, nebo to si nemáte přeložený, tak tam vezme ten druhý překlad. Samozřejmě to pořád musíte tady ten fallback, ale je tam, někomu se může hodit. A když se hodíte třeba do routeru výchozí jazyk, tak na to je metoda. Co to umí ze slovníky? Tak jako výchozí to umí takový ty klasický YAML, CSVT a umí to i ty PO a MO překladový slovníky, co se teďka hodně používají v GetTextu. A já jsem tam přidal ještě neonový slovník. Díky tomu můžete v podstatě vzít teďka, jako používat třeba GetText, tak úplně, není vůbec problém vzít ty slovníky, co máte, a jenom je prostě použít, protože ten Symfony translátor je umí načítat úplně bez problémů. Stejně jako ten GetText. Jak se to používá? Do složky v app si hodíte, to je výchozí cesta, můžete si změnit v konfigu, si hodíte soubor messages, jazyk a formát, takže tam můžete mít třeba ten neon, nebo ten po, mo, to je jedno. A do toho vložíte prostě, jaký string se překládá na jaký string. A potom normálně třeba v presenteru nebo někde, kde je to potřeba, zavolat Hello World a vrátí se vám ahoj světe, klasicky. Co já si osobně myslím, že je lepší, než tam dávat tyhle stringy, tak myslím si, že je lepší používat tzv. Identifikátory. To znamená, že tam nepíšu Hello World s mezerama a nějaký složitý string, ale napíšu tam prostě nějaký unikátní identifikátor, který pak potom použiju i v aplikaci. Vemte si například, že budete překládat v nějakém formuláři jméno a teďka vy máte jenom ten jeden klíč jméno v aplikaci. Jeden klíč jméno. A na různých místech budete potřebovat jméno a budete potřebovat různě přeložit. A začne se vám to křížit a mutat. Daleko lepší je, když máte prostě jeden unikátní identifikátor pro jedno to místo toho jednoho stringu, kam ho chcete dát. A ten prostě překládat. Je to můj názor, někteří by to nemají rádi, ale já si myslím, že to lepší. A potom samozřejmě jenom přidáte ten identifikátor a vrátí se vám zpátky ten string, který chcete. Umí to samozřejmě plurály, nemusíte tam šaškovat s žádným nastavením. Symfony translátor umí nějakých 40 jazyků nebo kolik ve výchozím, kecám, vymýšlím si tady, ale umí prostě všechny důležité jazyky a umí správně časovat. Takže já si třeba řeknu použít v češtině použít 0, použít žádný kredit nebo něco, použít 1, 2, 3 kredity a použít 5, 6, 7, 8, 9, 10 tisíc kreditů. Tak předám tomu číslo a on ví, který z těch použít. A občas se může hodit, že to chcete zjednodušit, tak na to v Symfony translátoru je ještě jinačí zápis, kde můžete říct ten rozsah na začátku toho stringu. On to taky z toho pochopil. A potom jenom předám dalším argumentem to číslo a on ví, který vzít. Parametry samozřejmě umí nahrazovat i parametry, například když chcete překládat nějaký string, který obsahuje nějaký variabilní obsah, tak nebudete brát pro všechny uživatele každý nový string, když ho chcete pozdravit, tak tam dáte placeholder a předáte mu to v parametru. Ten druhý argument je nepovinný. V šablonách, když si volíte ten extension, tak na té 2.2 už je to nabindovaný do Latte jako by default, takže ve všech šablonách rovnou máte translátor, překladový makra. V Net 2.2 se to ještě nešlo úplně dobře, takže tam se musí ještě registrovat v base presenteru, ale 2.2 už je to v pohodě. Takže prostě můžete si vzít zase možnost používat časování a parametry, časování je lokální parametr, můžete třeba uzavřít nějaký další string,
jako zvenku do toho makra, a když potřebujete prasit, tak tam můžete vidět i křičník. Jak nastavím tam ten jazyk? Určitě si pamatujete z do prvních translátorů, takovýto environment, je translátor, set lokále, nic takového, dělali taky prasárny. Ve presenteru si hodím jeden persistentní parametr lokále, potom si ho nadefinu v routeru, aby ho přijímal, a v ten moment mám vyhraný. Kdyby translation automaticky poslouchá na on request, a vždycky, když přijde nový request, tak se podívá, jestli je v parametr lokál. A když v něm je, tak ho nastaví translátoru. Žádný předávání služitých parametrů, prostě to funguje by default. Další možnost, když třeba nevoužíváte tady v routě ten lokále, tak funguje fallback na set language hlavičku a on se podívá, co máte za slovníky, jaký vy máte dostupné jazyky, ty si vezme a porovná je s tímhle a ten nejlepší vybere. To je metoda v HTTP request, myslím, které se předají vám ty vaše jazyky a on to z té hlavičky vytáhne, který se mu nejvíc líbí a ten použije. A samozřejmě můžete si uložit i jazyk do session, když si někdo chce přepnout ty jazyka, mít ho prostě nějaký přihlášení furt stejný a nemění URL, což je divný, ale někomu to potřebuje. Tak protože to není jako standardní chování, tak se musí zapnout configu jako resolver. A potom si ho třeba injectnete do nějakého presenteru, kde ho chcete jako nastavovat. To je třída session resolver jenom. A nastavíte se lokál. Tam se vnitř používá, normálně samozřejmě používá session, samozřejmě zapamatuje, samozřejmě dá nastavuje translátoru. Jenom prostě si pak nějaký handle language si vytvoříte, třeba to lokále, redirect, že jo, klasický, a pak do šablony odkaz a máte přepínání jazyku úplně zadarmo. Co to je ještě příklad? Flash zprávy, že jo? Tak úplně nejnovější řešení v tom foriči, kde si flash zprávy vypíšujete, tak prostě obalíte překladovým makrem. Nic složitýho. Formuláře. Formuláře jsou trošku sranda, protože tam je toho spousta těch věcí, co se dají překládat. A normálně tam vložíte ten translátor zase, na to je ta metoda ve formulářích, ve všech. A potom, když přidáváte nějaký kontrol, tak já tady vložím ten identifikátor. První argument je klíč nějaký toho, že jo, a druhý je ten caption, ten, co se potom dá do labelu. Tak já si dám front, registrační formulář, jmén. No, to se mě nechce vypisovat tady ten dlouhý string u všech těch formulářů, že jo? Tak já si do toho translátoru vložím prefixovaný translátor, který ví, že chci všechny ty message prefixovat tady tím IDčkem. To znamená, že já potom nemusím to tam už psát. Ve všech těch jednotlivých místech, kde by se to muselo zapisovat, to front registration form, tak tam nemusím psát, možná napsat ten poslední, ten zajímavý. Samozřejmě ty tečky, jak tam jsou, tak to řetězí do libovolné hloubky. A občas se hodí třeba u nějakého kontrolu, když máte třeba nějaký select, tak nete by default se snaží překládat všechny hodnoty v tom selectu, co tam máte za ty option. A to občas nechcete, protože tam třeba občas máte něco dynamicky generovaného z databáze, že jo? A to je na hubí, takže si u kontrolu můžete takhle jednoduše ten translátor vypnout pro jeden ten select. Pak si musíte teda ručně přeložit caption, ale už se vám nepřekládá ten select a neleze to do translátoru, když to není potřeba. Co ještě je potřeba řešit, tak parametry. Když chcete překládat nějaký ten caption ve formuláři, tak občas tam chcete dát třeba nějaký name do toho labelu, že jo, pro ten prvek. Tak to je možný díky objektu phrase z DB translation. To je jenom strašně velká obálka, do které se dá ten string a ty parametry a případně ten count, že jo. A ona se umí serializovat na string, máme to do string. A nete pak interně volá this translate a předávám ten caption. A díky tomu já můžu dostat ten phrase až do toho translátoru a vrátit se mě ten přeložený string. A nemusím si tady vytahovat ten translátor, když mám třeba nějakou přes dejčko ten translátor injectu tady, tak já ho pak třeba v té komponentě vůbec nepoužívám. Nebo nemusím dělat form, this, translátor, přelož mi. To mě přijde jako jednodušší řešení, jak chcete vy, že jo? A pak samozřejmě ještě na formulářích pravidlech validačních, tam to jde taky, pomocí toho phrase, protože tam nějaký parametry nedostanete, že? A ještě tady je jedna taková jako drobnost, ne to je teďka jako takový mikropak, že tohle úplně nefunguje, ale řešil jsem to s Davidem a už tam pull request, který to opraví, aby fungoval i tohle závis. Je to v podstatě odmazání 7 znaků. Tak, další třeba takový dobrá věc, co se hodí, tak třeba jak jste na zlátku se zeptat, jaký mám dostupné jazyky, tak já mu řeknu get available locals, a on mi řekne všecky podle, on se podívá, jaký jsem dal slovníky,
podíval se, jaké jsou jazyky v těch slovnících, on se to pamatuje a řekne mi, co tam jsou jazyky. A například takový symfony validátor, když ho používám jako v aplikaci, tak on mi tam do aplikace přidá 25 různých jazyků, pro který mám přiložený ty své výchozí validační hlášky. A tady by mě vrátil translátor 25 různých jazyků, jenže ve skutečnosti v aplikaci nepoužívám. Tak já stejně můžu volitelně si můžu za to whitelistování a on ty ostatní bude ignorovat, nebude je vůbec načítat. Už v compiler extension je ignoruje a vezme jenom ty, který mě zajímají. Co extrakce? To je takový jako většině problém tady těch translátorů. Já to nemám moc rád. A jednoduše řečeno, Latte je implementovaný, ten extraktor, ten je jednoduchý, protože na to je parser, že jo? Ale na PHPčko tam extraktor nemám, protože já jsem ho chtěl udělat hodně pořádně a furt jsem to podkládal, že jo? A já nesnáším tady ty funkce potržítkový, které lidi používají v prezenterech různě, protože to šáhá na globální prostor a tahá se to ten translátor z nějakého prostě environmentu nebo něco. Takže to tam vůbec není. Já to nesnáším, ani to tam nebude. Ale pokud chcete, tak můžete udělat to, že si napíšete tu funkci, která jenom přijímá ten argument a hnedka ho zase vrací. Jako, že to bude fungovat tak do takový marker stringu a pak už to ten extraktor bude udělat jednoduše. Ale mně se to nelíbí a proto tam ten extraktor není. A samozřejmě ten jako obecný extraktor, který prochází pro ten kód, tak je implementovaný jako kdyby konzole command. Co to neumí a nikdy umět nebude, ještě je tohle, protože to nesnáším. Tohle je prostě úplně nejvíc špatně věc, co můžete udělat. Mít ten panel, debug panel. Protože když si rozebereme slovo debug panel, tak je tam debug a panel. A debug znamená, že nepatří na produkci. A co uděláte první věc, co jde marketák a řekne, potřebujeme, aby někdo mohl měnit texty z produkce, tak mu zapneš debug panel. Tohle ne, to tam vůbec nedávajte. Ať můžete říct, nemůžu to zapnout, nejde to. Počkej. To tam vůbec není, ani nebude. A je to špatně. Ale například, nevím, jestli to zveřejní, ale psal například Bazo na GitHubu a někde na fóru, nevím, kde psal, že má vlastní řešení jako cloudovou tady tuhle věc na to, že jedním komandem tam nahraje slovník, co tam má, vyextrahovaný z aplikace, tam si to v té aplikaci přeloží a pak je zase jedním komandem stáhne, což je strašně fajn. A nebo se dá napsat, to je prostě jeden formulář a jeden for each, můžete si napsat a do administrace překládání těch stringů a furt to bude lepší než tato strača. Teď. Chybějící překlad je vlastně bug. Ano, ale teď ukáže panel. Jasný. Na té stránce ti ukáže, že tam nejsou přeložené. No jiný, jasně tam není nic jiného na panel. Ten debug bar si mohl ukázat screenshot. Ale debug panel tam samozřejmě taky ukazuje, když na stránce se vyžádáte nějaký string, který není přeložený, tak ho ukáže tam, že třeba 10 jich není přeložených na stránce a vypíše vám je. A vypíše i s rozsahem, jaký máte načtený a takový další stránce. Chtěl se zeptat, jak je to ve formátu Neon ve slovníku, když mám víc řádek, jestli tam musím dělat tak Neon, ve slovníku Neon, víc řádek. To vím, že se řešil teďka i na GitHubu a nepamatuju, jak se to řešilo. Ale vím, že nějak tam multiřádky jdou udělat a jestli nejdou, tak je to bug a musíme to opravit. Ale měli být. Každopádně Neon není povinný, můžeš použít jako formát 3. Tak jeden dotaz, nějaký best practice na odkazy v všech překladech, nebo jestli to mám ten text takto, tak to odkazu z toho udělat jeden text, pak od odkazu druhý text, nebo tam nějak jako parametr přidávat. Jasně, takže otázka je na taky v těch překladech, v těch stringách překladových, proto je tam ten vykřičník, že jo, povolený. A jako to je obecný problém, který jsem ještě nevyřešil uspokojivě. A v podstatě teďka, když teď to dám tak, že když potřebuji nějaký tag v tom mít a píšu si ho tam sám, takže třeba péčka, něco zvýrazně, nebo něco takového, tak ho občas dám do toho slovu, když je to něco malého. Ale když je to odkaz třeba nějakým stringu, tak už by bylo k zamyšlení, jestli tam ten odkaz patří, a já si myslím, že ne. A další zamišlení by bylo, jestli by ten text neměl být třeba v databázi, jako třeba nějaká stránka statická, kterou si může upravovat někdo jako s administrace, že jo? Protože pak tam máš dvě varianty a kubou si to upravíš třeba, můžeš tam mít Latte nebo nějaký výsledek nebo něco. Ale jakože nemyslím si, že taky tam spíš by patřit neměli, že to jsou výjimečné případy, že lepší se to vývat. A já teda současně si to řeším tak, že ten string dám jako zvlášť zvenku
zevnitř. Protože mám neomezený množství identifikátorů, než jsem limitovaný tím, že bych nemohl jezdit slovo přeložit i více jinými způsoby, tak si to tam prostě udá tři třeba z toho. Tak tam to nepotřebuješ, že jo? Protože když renderuješ formulář ručně, tak ty si tam můžeš dát normálně to makro. A ještě můžeš udělat třeba i to, že do přímo template má metodu setTranslator a ona se tam jako naplní by default pomocí dejčka, pomocí toho extension. Ale ty můžeš udělat to, že normálně v té kontrole, třeba v render, dáš setTranslator a vytáhneš tam ten doménový prefixovaný a pak ti to překládá ty kratší stringy, že jo? Musíš tam vypisovat všude to stejný. Takže tím se taky můžeš jednoduše. A tam už pak parametry jsou vyřešené vždycky. Tam byl nějaký dotaz? Jo, když mám nějaký model a neinjectu si do něho ten translátor, který jako bych chtěl v návodnosti na to, že on si vycucá ten jazyk z toho modelu. No. A v tom, při tom procesu toho injektace toho translátoru do toho modelu, když se zeptám toho translátoru, jaký je aktuální jazyk? Tak to je špatně. To jsem taky viděl na hodně místech, a to špatně. Když máte nějaký model a potřebujete v něm použít translátor, tak nedělejte to, že si předáte translátor do konstruktoru a v konstruktoru se ho zeptáte get lokál. Protože on to v ten moment nemusí vědět, v ten moment, co vytváříte tu třídu. To je špatně. Uložte si ten translátor do property a ten lokále se zeptejte toho translátoru až v té metodě, kde ho potřebujete. Protože tím pádem ten translátor je jakoby obálka nad tím jazykem, který se může v průběhu requestu klidně změnit. Ale díky tomu, že si tam vložím ten translátor, tak já vždycky si můžu vytáhnout ten aktuální lokál. A to samé třeba s userem. Nikdy si v konstruktoru nepředávejte user a nevytahujte si identitu. Uložte si celou user třídu a vytahujte si identitu tam, kde potřebujete. To je to stejné. Proč tam řešíš asi sešně? Sešně? No tak někdo třeba chtěl mít jako takový ty vláčky a nechtěl to mít furl. To jsem měl normálně reálný požadavek na fóru, že někdo to chtěl takhle jako... Taky to tam jako... Ne, vlaječky měl ty stránce, že si klikl na vlaječku a přepte jazyk, ale nechtěl mít v URL uložený ten jazyk. Že se uložil do sešty. Ale to je jako principálně... Já jsem to říkal, že to je prasárna. Ale tak... Jako to není ale prasárna, je to... tak úplně jako oficiálně. Ano. To je jako reálný implementovat, tak se to tam ale třeba v administraci... Ale třeba v administraci to ani nemusí, že jo? V administraci nepotřebuješ indexovat, že jo? Ale nejde o to indexovat, ale vůbec to jde proti smyslu. Jde to proti smyslu jako webu, no, to je pravda. Jako hodně často se ten smysl dodržuje kvůli těm robotům, že jo? Ale to by neměl být, to by neměl být ten bitch, člověk to měl dodržovat už vůbec ten smysl. Principu, jo. Já souhlasím. To je to jako Java. Smell of Java, jako všechno. Je, a když někdo pošleš odkaz, tak se dostaneš někam úplně. Jo, já souhlasím. Ještě nějaký dotaz, nebo tam zadu jeden dotaz? Jako ten loader? Loader? Jako vlastní formát slovníku, nebo myslíš ten příkladný slovník? Formát myslíš. To je strašně jednoduchý, to je interface v jedné metodě, myslím, nebo dvou možná. Vrací to typ a potom to přijímá ten slovník, něco takového, nemám si slovník. Ale je to strašně jednoduchý a máš tam asi 15 různých implementovaných. Takže jako napsat neon byla otázka půl hodiny. A ještě jsou tam, díky Symfony jsou tam takzvaný dumpy, pomocí kterých to umí do těch jednotlivých formátů, kterých to umí načíst, jich to umí i vypsat. A ještě tam myslím nějaký, ještě něco tam bylo. Jo, to bylo tam. To escapeovat do textově, třeba alternativní obrázku. To bylo parametr, nějaký to bylo out, nás... Tak to ti řeší laté, že jo? Escapeování řeší laté, protože já tam využívám ty escape helpery z laté. Není problém to použít do titulku, do mezi tagama, do javascriptu, kam to je to může dát chceš. Ještě napadlo, slyšel, že máš ten laté extraktor. A co ohledně frází, co jsou v prezentech modelu, tak
No to je to nedořešený, ta část, jak jsem říkal, že tam ten PHP extractor nemám. Ale viděl jsem už na GitHubu jeden fork, který to tam má. Sice to tam měli úplně pěkně napsaný, ale jako nějaký extractor tam je. Já bych právě chtěl udělat takový ten extractor, který chápe, že tohle proměnná formulář, na které se volá metoda a druhý argument má překlad. Tak takový nějaký chytrý extractor bych chtěl udělat. Udělat to dobře, znamená věnovat tomu nějaký čas a teď to není úplně priorita. Ale jako chci to udělat, tak když se to někdo pustí, tak já jako pomůžu s Google requestem to provést nějaký dobrý osad. Jaký mám čas? To asi ne. Tak jo.